Tam bych to... Kuk! Se mne, zase bys to vyslepičila. Pšt, teď slyšíme, kam schovává ta Jorda dárky. A jak to poznáš? Podle toho, jak mu vržou klouby. Snad se zvedne. A Gés Kondro na klouby. Kuk, darujte svým blízkým zdraví. Akci GS Darkobraní kupte v lékárně jakékoliv 3 přípravky GS. Další 2 k ním dostanete zdarma. GS zdraví a veselé.